Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 31. Armáda příkladem. Protože Hitler, jak jednou řekl, potřebuje lidi tvrdých pěstí, kteří nezačnou myslet, když je dán rozkaz, aby někoho srazili, a protože, tak jako řekl, jestliže při tom šlohnu někomu hodinky nebo šperk, nezajímá mě to ani trošku. Sráželi němečtí vojáci bez rozmyšlení a stahovali prstinky i kradli hodinky. Marodérství německých důstojníků a vojáků rozšířilo se ve všech obsazených krajích Sovětského svazu. Německé velení to podporuje, podněcuje lupičství a násilí. V této praxi vidí německá vláda vyplnění základního principu, že německý voják musí mít pocit osobního zájmu o válku. Důvěrný rozkaz z 1. července 1941, daný všem velitelům propagačních jednotek, výsledně praví, že jest posilovati v každém důstojníku a vojáku pocit, že má na válce zájem hmotný. Sovětská nota píše, že na frontě, zejména u Moskvy, roste počet německých vojáků a důstojníků oblečených v nakradené šaty s kapsami nacpanými uloupeným majetkem, v tancích, že vozí spousty dětského a ženského prádla, které stáhly z těl svých obětí. Německá armáda se vyvíjí v armádu zlodějů a marodérů. Prokurátor Šejnin dovozuje, že to bylo v souhlase s nejvyššími německými rozkazy. Cituje rozkaz generálního štábu číslo 43761/41. Je bezpodmínečně nutno, aby byly získány oděvní součástky násilím od civilního obyvatelstva. Nejvíc důležité je získání vlněných a kožených rukavic, kabátů, vest, šál, vatovaných kalhot, kožených i prstěných bot a válenek. To němečtí vojáci dělali a přidávali si k seznamu věci podle své potřeby. V městě Istra u Moskvy zabavili ozdoby na vánoční stromek a všechny hračky. Jinde nařídili povinné dodání dětského prádla, nástěnných hodin a samovarů. A protože vojna je vojna, muselo to jistě jít podle předpisu. Voják se asi přihlásil k rannímu raportu na pravé křídlo. Řekl dozorčímu desátníku při budíčku. Zapiš mne na prosbu. A u raportu hlásil. Pane kapitáne, píše mi stará, že tam doma nemají budíčky. Cože? Rozhořil se kapitán. Doma nemají budíčka? A tedy, kde jaká svoloč líná se v budících válí? To je švajneraj. Odpoledne tedy rotmistře budou všechny budíčky z města. Odstoupit. Tak si opatřili Němci armádu, o níž sami Němci říkají, zevnějšek vojáků je zdrcující. To je zevnějšek. Oni však říkají o své vlastní armádě a právem jiné věci. Ředitel Lupičské společnosti pro hospodářské využití Ukrajiny píše komisaři v Žitomíru. Kancelář skýtala neuvěřitelně zpustošený dojem. Soukromý dům v Hauptstrasse 57 byl v hrozném stavu. Z 20 pokojů zmizely všechny koberce, není tam ani jedna lenožka, ani jedna pérovaná matrace, ani jedna židle. Ale německý komisař nemá kdy poslouchat výlevy pana ředitele. Musí napsat sám zprávu. Když jsme dobili Žitomíru zpět, zjistili jsme, že sovětské obyvatelstvo se téměř nedotklo německých bytů v době, kdy město drželi Rusové. Ale jakmile naši vojáci vstoupili znovu do města, zahájili loupení v bytech a v továrnách. Při našem ústupu ze Žitomíru, ještě když byla německá správa v městě, vnikli němečtí vojáci do bytů německých říšských příslušníků a odnesli všechno, co mělo nějakou cenu.
Německý komisař Korostišova píše německému komisaři v Žitomíru. Chování německých vojáků je velmi špatné. Na rozdíl od Rusů loupili v obchodech, třeba z fronta byla ještě daleko. V Popelné hned po návratu drancovali v krámech. Marně Gebíc a Kreinsleinwirt přibíjeli cedulky na dveře. Vojáci je vykradli znovu. Kreinsleinwirt mi oznámil, že naše ustupující jednotky vyloupili mlékařskou farmu. Také Konzum byl německými vojáky vyloupen před očima Ukrajinců. Vojáci odnesli všechnu hotovost z pokladny. Konzum sice hlídalo polní četnictvo, ale stráže byly proti útoku vojáků naprosto bezmocné. Nebyl to jen Žitomír a okolí. Německý komisař kazatínského okresu píše o armádě, na níž německý národ hledí s láskou a obdivem. Němečtí vojáci kradou dobytek, potraviny, nádobí. Jeden svobodník na mne namířil revolver a chtěl klíče od skladiště. Když jsem mu řekl, že mám klíč v kapse, zařval: "Dej sem klíče!" A přitiskl mi revolver na prsa. Křičel na mě: "Zastřelím tě, ty saboter jeden!" A klel a nadával. Násilím prohledal mé kapsy, vzal mi klíče a řekl: jen já dávám rozkazy. Ty, Sonderführere, nebo jak ti to nadávají, máš jen právo posílat vajíčka a jídlo do Vaterlandu." A to se stalo v přítomnosti četných Němců a Ukrajinců. Není těžké si představit, jak jednali němečtí vojáci s majetkem a lidmi sovětskými, komentuje prokurátor. Tamto byl svobodník. Tohle je zbrojní inspektor všech německých sil v Ukrajině, píše generálu Tomasovi na OKH2 2. prosince 1941. Vývoz z Ukrajiny do říše může být uskutečněn, jen když bude stlačena spotřeba v Ukrajině na minimum. Můžeme toho docílit, jen když vyhladíme přebytek spotřebitelů, tedy Židů, velkoměstského obyvatelstva, jako v Kyjevě, kde stejně nedostávají žádné potraviny. Dále snížením přídělů pro města i pro venkovské obyvatelstvo. V tomto duchu. 6. srpna 1942 v Berlíně v síni Hermana Göringa konala se ve 4 hodiny odpoledne schůze, již se zúčastnili, kromě mnohých jiných, někteří obžalovaní. Göring byl předseda. Byl tam Seyss-Inquart, Saukl, Rosenberg, Frank, náš český delegů. Zápis o této konferenci našla Rudá armáda v Göringově archivu, schovaném ve Vídni. Dokument předkládá prokurátor Šejnin pod číslem SSSR 170. Je to dokument týkající se všech obsazených zemí, přímo i v duchu. 22 strany zaplňuje protokol. Každé slovo je obrazem ducha, jemuž jsme byli podrobeni. Je to vlastně dlouhá řeč Göringova, přerušovaná poznámkami přítomných státníků německých a odpovědmi na otázky maršálka říše, jež se chtěla stát světovou. Vůdce mi dal plnou moc a nesu tedy před ním a před národem odpovědnost za vyživovací situaci. Pouhá skutečnost, že se vyskytují u německých žen a německých matek povážlivé příznaky, zdůrazňuje mou odpovědnost. Jestliže někdo bude hladovět, nebudou to Němci, řekl Führer a já to opakuji po něm. Tolik Göring. Od Atlantiku k Volze a ke Kavkazu ovládá dnes Německo nejbohatší obilnice. Jednu za druhou dobila naše armáda. Jsou to země vyvinuté a plotné. Göring je vypočítává, obdivuje se jim. A pokračuje: a přesto, že tyto země máme, německý lid má hladovět. Nebyli jste posláni do těch zemí, abyste pracovali pro blaho jejich obyvatel, ale abyste z nich dostali co nejvíce. Není pro mě rozhodující, kdybyste řekli, že obyvatelé budou hladovět.
Nechte je hladovět, když to zachrání před hladem jednoho jediného Němce. Splníte dodávky, které jsem žádal, nebo pošlu už někoho, kdo je z vás dostane, ať se vám to líbí nebo ne. Porůří strašně utrpělo bombardováním. U jeho bran leží bohaté Holandsko. Musí poslat více zeleniny do postiženého kraje. A je mi jedno, co si o tom myslí Holanďané. Není to konečně špatný nápad, budou-li síly odporu v Holandsku pořádně oslabeny. Stejně nejsou Holanďané než národem zrádců. Nezazývám jim to. Možná, že bych byl také takový. Ale není naší povinnosti živit lidi, kteří jsou vnitřně proti nám. Budou-li tak slabí, že nebudou moci ani zvednout proti nám ruku, tím lépe. Dostanou jen tolik jídla, aby mohli pracovat pro nás. Také mi docela jedno, jsou-li Germány nebo ne. Jsou-li, pak jsou tím víc zabrněni a ukázalo se v minulosti na daleko významnějších osobách, jak se s takovými germánskými tvrdohlavci musí jednat. Je tady někde říšský minister financí? Odpověď. Ano, zde, Reinhard. Göring. Nechte už plavat svá cla. To už mě nezajímá. Ať se pašuje nebo ne, jen když to dostaneme do Německa. Proč jsou celní hranice mezi Polskem a Německem? Polsko nemá žádný jiný úkol, než splnit své povinnosti vůči Německu. Je to porovená země. Belgie se stará o sebe podivuhodně. Je to od ní také velmi rozumné. Ale i tady, pánové, mnou hněv lomcuje. Každý kousek země je osázen zeleninou. To znamená, že měli zeleninová semena. Ale když jsme loni zahájili kampaň pro osázení pozemků ležících hladem, nedostali jsme ani tolik semene, kolik jsme potřebovali. Ani od Belgie, ani od Holandska, ani od Francie. Ačkoliv já sám, jen v jedné ulici v Paříži, jsem napočítal 170 pytlů zeleninového semene. Ať si Francouzi zasázejí zeleninu pro sebe. Ale pánové, jsou to naši nepřátelé. Jsou sice k nám zdvořilí, ale jenom proto, že musí. Jen tam pusťte anglickou armádu a uvidíte pravou tvář Francouzů. Už toho mám všeho opravdu dost. Pořád vítězíme a lidé se nám vysmívají. Co máme z těch vítězství? Viděl jsem ve Francii vesnice, kde si zástupy lidí nosí pod paží bílý chléb. Viděl jsem pomeranče a čerstvé datle dovezené ze Severní Afriky. Ale běda, jestliže se německý automobil zastaví před hospodou. Hned je hlášení, ale řady francouzských aut nepřekážejí nikomu. To je skutečně ohavné. Nemám nic proti tomu. Naopak bych vám zazlíval, kdybychom neměli v Paříži restaurant, který má pro nás nejlepší stravu. Ale nechci, aby nám do toho Francouzi strkali nos. Maxim, ať je pro nás dvě nebo tři prvotřídní restaurace pro německé důstojníky a vojáky. Ale nic pro Frantíky, ti to jíst nemusí. Stejně jsou to keťasy. Francie je jednou dobitá a poražená země. Dříve to bylo jednodušší. Tenkrát to nazývali loupením. Bylo to právo člověka, který zvítězil, aby si odnesl, čeho dopil. No, nyní se praxe stala ličtější. Přesto chci loupit. A to šikovně. Tak, aby bylo domů posláno co nejvíce nakoupených věcí. Dal jsem splnomocnění, aby ve Francii, Belgii a Holandsku koupili a poslali víceméně všechno, co je v krásných obchodech, a to vyvěsím ve výkladech tady pro německý lid tak, aby německý člověk si to mohl koupit. Není potřeba, aby se každá Francouzka nosila po ulicích jako nastrojená coura. Co nejdříve už si nebude moci koupit nic. Má toho někdy na sobě moc a někdy zase příliš málo. Já jim ukážu, co znamená zastupovat zájmy říše. A o něco dále hovoří. Musíme jít jako slídící psi za vším, co německý člověk může potřebovat. To sem musí být dopraveno bleskovou rychlostí.
Vojáci si mohou nakoupit, co chtějí, kolik chtějí a kolik unesou. Byly vydány takové rozkazy, jakože voják může nést jen tolik, aby mohl ještě salutovat, a takový pitominy. A nebo se říká, že není možno dávat vojákům tolik peněz, protože by byla ve Francii inflace. Ale to já přece chci. Ve Francii bude taková inflace, že strhne za sebou všechno. Frank nebude mít větší cenu než známý kus papíru užívaný pro určitý úkol. Teprve pak, doufám, bude Francie zasažena tak, jak ji chceme vidět zasaženou. Ať si Laval jde do Maxima. Třeba se tam Francouzům přístup zakázán, ale nikdo jiný. Francouzi jsou totiž nestydatí. Nabízeli mi koberce za 2 miliony. Když se dozvěděli, že to je pro říšského maršálka, i hned si počítali 3 miliony. Udál jsem to soudu. A myslíte, že se něco stalo? Řekli jen majitelce, že když obchoduje se mnou, nesmí tolik vydělávat. Mám tady před sebou čísla dovozu a vývozu z Francie. Nejsem statistik, nezajímají mě čísla. Hned je zapomenu. Co vyváželi nebo dováželi, mě nechává chladným. Teď jsou jiné poměry. Dříve si žili Francouzi jako prasata v žitě, anebo páni bozy. Co mě zajímá dnes je, kolik z té země mohu vyždímat a dostat do Německa. Loni dodala Francie 550 tisíc tun žita. Letos dodá, ať chce nebo nechce, 1 200 000 tun. A co bude s Francouzi? To se mnou vůbec nehne. Tuků dodala 23 tisíc. Letos dodá 60 tisíc tun. Víno nebylo pro nás loni žádné. Letos dodá 6 milionů hektolitrů. Zeleniny dodá místo loňských 15 tisíc tun 150 tisíc tun. To by byla Francie. A pánové, Holandsko dodá 1 000 000 tun zeleniny. Sajs Inkvart vykřikl poznámku. Co to je 1 000 000 na vás? Ten dostanete snadno. Vemte celou žeň a máte to. Göring pokračoval. Norsko dodá 400 tisíc tun ryb. Terboven na to. Loni jsme ale dali víc. Tak tedy 500 000. Terboven. Jasně, ale ať mi vrátí rybářské čluny. Göring. Budu o tom mluvit s námořnictvem. Musíte mi dodat nějaké maso. Kolik? Vůbec nic. No a nemáte nějaké krmivo? Ne, ani to ne. Tak teď se podíváme na protektorát. Jsem přesvědčen, jak už jsem vám řekl, že nepotřebuje žádné žito a dokonce nám nějaké dodá. Delegů. 200 tisíc tun, Göring. Nemůže to být 250 tisíc? Koukněte se na to, co s tím bude dělat. Řekněme 250 tisíc, anebo půjde-li to 300 tisíc. Nějaké krmivo pro dobytek, řekneme 30 tisíc tun. A jak je to v protektorátu s masem? Delegiu, už nemůžeme brát maso. Lidi už stejně žádné nedostávají. Göring, budeme muset 5 tisíc vrátit. Ale cukru chci 155 tisíc tun. Beck, a co tuky? Delegiu, 36 tisíc a nějaké olivové plodiny, 16 tisíc tun. Beck, loni jste dostal ale 440 tisíc tun. Delegiu, 12 tisíc. Göring, mezi průmyslem je spousta ulejvek. Nepracují pro válečný průmysl, zvláště ve Francii a Belgii. Příliš mnoho dělníků dostává přídavky pro těžce pracující. A tady je něco skvělého. Řekněte jim, že nedostanou vůbec nic k jídlu, když továrna nebude dodávat. Pošlu jim stará kozácká sedla. Rusové je taky žerou. A konference pokračuje. Göring. Přicházejí prý docela pěkné balíčky z gubernátu pro Poláky v Německu. Tak se tam tedy musí mít dobře. 500 000 obilí, 100 tisíc krmiva, 30 tisíc masa, 150 tisíc brambor. Co stuky ze Srbska? Neuhausen.
Zásoboval jsem armádu, dostala 250 000 kilogramů. Dodával jsem vojsku do Řecka a Charvátska a tak dále. Göring, co můžete přes to všechno dodat německému lidu? 15 000 tun? Neuhausen, jo, dostanu je z nich. Olejnatých plodin dodám 25 000 až 30 000 tun. Göring, dobře, teď přejdeme k východu. Musím něco povědět k otázce výživy armády. Přišel válečný dopisovatel s našimi vojáky do kraje donských kozáků. Píše, přinesli jim sladkou smetanu a vařené tučné maso. Bylo tam kyselého mléka hojnost. Kozáci krájeli bílý chléb a dávali vojákům. Pánové, až na další nechci od vás, vojáků, nic slyšet, žádné požadavky. Ta krajina vás zkrátka uživí. A vy, generále, neříkejte už Führerovi, že pochodujete ve stepích, protože tam, kde stepy začínají, už nepůjdete. Doufejme, že se brzo zmočníte rybích zdrojů na Azovském a Kaspickém moři. Generále Wagnere, co se týká kaviáru, rozsekneme to na polovinu. Polovinu pro Wehrmacht, polovinu pro Vaterland. Samozřejmě, až se tam dostaneme. Beck, Wehrmacht tolik dostat nesmí. Göring, ale může, dostane polovičku, až se kaviáru zmocní. Musíme uvažovat tak, že ten, kdo se zmocní území, může jíst delikatesy na přilepšenou. Rád slyším, že říšský komisař pro Ostland se těší tak výtečnému zdraví a lidé tam jsou kulaťoučcí a celý se zadýchávají, když mají něco dělat. Přes všechno pečlivé zacházení, které pocítili určité skupiny obyvatelstva, myslím, že bude možné něco dostat z tohoto území nevyčerpatelného bohatství. Lóze. Chci dát víc, že je dobrá, ale z poloviny polí nebude možné sklidit. Leda by se ta ostura z bandity a partizány už jednou skoncovala. 4 měsíce už volám o pomoc. Ani armáda, ani SS nemohou dát vojáky. Farmy a stohy sena jsou zapalovány až daleko na západ od Minska. Zemědělčí fíreři jsou denně zabíjeni. I mezi okresními komisaři už jsou oběti. Vyšetřující úředníci taky umírají. Gary, musím vás upozornit, že v oblasti Brianska, kde se objevily formace banditů až v síle divize, dva energičtí ruští starostové utvořili občanskou domobranu a prohánějí bandity. Rosenberg. No jo, ale 1500 takových starostů bylo zavražděno. Göring. Ale ti dva nebyli a pobyli prý 500 banditů. Delegů. Poslali jsme ale 18 praporů policie. Koch, ty byli poslány rovnou na frontu. Göring. Mobilizujte civilní obyvatelstvo. Jistě je proti partizánům. Lóze. To je pravda. Ale stranili Němcům vědí, že jejich domy i jejich vesnice budou vypáleny. Nejsou s námi, přesto, že jsme garantovali jejich majetek. Göring. Vytvořte 3 protipartizánské jednotky z 90 000 ruských zajatců. Budou rádi střílet na partizány, když jim dáte povolení, aby je potom snědli. Lóze. Ale já potřebuju lidi na žně. V Estonsku je mnoho tisíc farem, na niž není ani jediný mužský. Göring. Ale jdou, drahý pane Lóze. Známe se tak dlouho. Od jak živa vypravujete pohádky. Lóze. To popírám, nikdy pohádky nevykládám. Saukl. Ty zajatce potřebuji já pro práci v dolech. Jednal jsem se severními kraji Ruska s největší ohleduplností, ale dostali se mi nyní zprávy, že tam jsou vyráběny věci, které není dovoleno vyrábět ani v Německu, například dětské kočárky. Netahám lidi z těch krajů pro své potěšení. Potřebuji jen pro německé zemědělství 700 000 dělníků, protože v minulých letech bylo povoláno pod prapory více než 1 000 000 sedláků. Göring. Gauleiter Saukel nepotřebuje, aby byl chválen, ale jeho výkon je jedinečný. V tak krátkém čase dostat z celé Evropy tolik dělníků do německého průmyslu. Kdybyste vy ostatní každý jednali ve svém oboru tak jako Saukel,
bylo by lehké splnit vše, co se od vás požaduje. Koch. Ale já jsem poslal 500 dělníků. Dostal ty lidi ode mě. Já mu je dal. Göring. Ale Kochu, nejde jen o Ukrajince. Vašich směšných 500 lidí. Víte, kolik jich přitáh? Skoro 2 miliony. Ale o to nejde. Zajímě teď jiné věci. Nařídíme povinný odvod v Holandsku a dáme dohromady 2 pluky proti partizánům. Partizáni neumějí ani německy, ani holandsky. Pro ně je totiž Holanďan totéž jako Němec. Budou na Holanďana střílet, ten bude také střílet, aby si zachránil život. Každého Holanďana, Švéda a Dána, kterého pošleme na východ, budou považovat za Němce. A když řekne Rusovi, kdo je, nebudou mu rozumět. Protože Rusové totiž nevědí o zeměpise vůbec nic. Galoigů. Už před rokem jsem se snažil dát dohromady v Holandsku prapor a ztroskotal jsem. Göring. Násilím, chlape, násilím. Pošlete je do partizánské oblasti beze zbraně a teprve tam je vyzbrojte. Utop se a nebo plav. Co budou moci dělat? Budou snědeni, když se nebudou bránit. Partizáni jsou učinění lidožrouti. Vidíme to stále. Nedostalo ony nažrat, jedí lidské maso. Ale to jim musíme zase nechat, že raději jedí svého nepřítele než vlastní lidi. Galegu. Snažil jsem se na 3 místech. Mohu mít Němce z Maďarska, ale nemohu dostat ani Holanďany, ani Nory. Göring. Nevidím žádné nebezpečí v tom, kdyby se prapor nebo pluk bojující proti partizánům třeba někde v Kujbiševě prohlásil za holandskou protifašistickou jednotku. Aby to mohli udělat, museli by ujít nějakých 3000 kilometrů. To nevydrží. Ty by nedošli ani k frontě. Los. Nemyslím, že by Holanďané stačili na tento boj. Partizáni postupují v tisícových vojenských formacích. Jsou vyzbrojeni všemi možnými zbraněmi, i takovými, které ani policie nemá. Göring, ale jdou, pane Lóze, umíte vykládat moc pěkný pohádky. Nesmíte věřit takovým strašidelným povídačkám. Lóze, to jsou zprávy z armády i z policie, prosím. Göring, a ti jsou taky takový vykladači pohádek. Když se někde objeví 10 partizánů s flintami, podají i hned hlášení, že tam byla celá divize. Rike, musíte dostat z Ruska 2 miliony tun obilí. Rike, dostanu je. Göring, tak dobře. Ale tak tedy 3 miliony, kromě dodávek v armádě. Rike, ne, co tam je, je jen pro armádu. 2 miliony tun. Göring, Rike, ne. Sakra, tak tedy aspoň 1,5 milionu. Rike, ano, správně. Göring, mám, pánové, velkou odpovědnost. Nemám kdy na čtení dopisu a memorand, v nichž mi píšete, že nemůžete dodat, oč jsem žádal. Mám jen kdy na to, abych se čas od času přesvědčil, že dodávky jsou plněny. Kdyby ne, musel bych věc zkoumat z jiného zorného úhlu. Rozumíme si? V 17.40 byla konference skončena. Čtvrtek 21. února. Kulturträger. Plukovník M. I. Raginský má veliký úkol. Přednést soudu materiál pro ony body žaloby, které viní německé Kulturträgery zničení a loupení kulturních a vědeckých podkladů, kulturních institucí, institucí sociálních, klášterů, kostelů a ničení měst a vesnic. Chce být hotov ještě dnes s částí o činech proti kultuře a zítra zahájit část o ničení měst. A hotov bude, protože sovětská prokuratura se drží na minuty svého plánu a na vteřiny dodržuje oznámené termíny. Dříve, než podám zprávu o tom, co prokurátor přednášel a jaký film byl dnes promítán, chci říct, jak každé slovo prokurátora a tón jeho hlasu, jak každý dokument a jeho předložení, jak prostě celý dnešní den byl nepompézním, ale slavnostním svědectvím
pro občany Sovětského svazu o jejich zajímavé a obecné lásce k historickým památkám, ke knížkám, sochám, domům jejich velikých spisovatelů, stromům významným, hrobům, muzeím, zahradám, kostelům a klášterům. Jen jednu větu z dokumentu. Němci dobře věděli, že jakmile vstoupí Rudá armáda do Puškinské hory, bude první cesta důstojníků a vojáků ke hrobu Puškinovu. A druhá věta, která je zase svědectvím proti těm druhým. Proto z ní udělali léčku. 3000 min bylo objeveno na území kláštera a v okolí hrobky. Prokurátor dovozuje, že tak jako logickým, zločině logickým a pravidelným doprovodem německé okupace bylo loupení, násilí, podvod a hromadné draždy, tak šlo s Němci současně ničení národních kultur slovanských národů a germanizace Slovanů. Kultura rozumu a lidskosti byla Němci považována za překážku jejich úkladů proti lidstvu. Vrhli se na překážku, jak to jen Němci dovedou. Krutě, tupě. Připravovali svůj postup současně s válkou. Potřebovali dostat Evropu zpět do časů Hunů a Teutonů. Pokoušeli se hodit celé lidstvo zpět. Vždy znovu udivující dvojaká jednota. Kulturträger, tedy nosič, nositel kultury a barbar. Říkají si tak i tak. Jednou tak, po druhé onak. Barbaři jsme a chceme mít barbary. Je Hitlerův výrok? Všechnu kulturu, kterou máte, jsme udělali my. Jsou výroky malých Hitlerů ve všech obsazených zemích. Jsme jediný kulturní národ, říkají Němci, a rozbíjejí stavby. Jejich správy by potřebovali zvláštní továrnu jen na turistické štítky na hole. Jak by se tam Němci hrnuli, jak by tam čekali celou noc na východ slunce a psali na ně básně a říkánky do knihy hostí, kdyby to ovšem bylo v Německu nebo v zemi, do níž se pořádají německé turistické výpravy se slevou. Když vyhlazovali miliony lidí v koncentračních táborech, mluvili ve svých rozkazech o rozstřiďování, vybírání a pročišťování. Když ničili kulturní poklady, říkali tomu sbírání materiálu, studium problémů a nestoudně si říkali nositelé kultury, připomíná prokurátor, a je na rozpacích, kterou složku v činnosti těchto nositelů má vyzdvihnout více. Zda složku ničení, anebo složku loupení. Obě však stejně směřovaly k jednomu cíli, k vyhlazení. Ve všech obsazených zemích prováděli toto vyhlazování kultury ve velikém měřítku. Už po celou dobu přednesu nebudeme mít příležitost si uvědomit, že jsou na světě jakási uznaná pravidla. Proto je dobře, když přečteme s prokurátorem článek 56 Haagské konvence. Zní takto. S majetkem obcí, ústavů, náboženských, dobročinných a výchovných, uměleckých a vědeckých, i když náleží státu, musí být zacházeno tak, jako s majetkem soukromým. Je zakázáno, jakkoliv se ho zmocňovati. Jeho ničení, zlovolné poškozování takových ústavů, historických památek, děl uměleckých a vědeckých bude stíháno. Právník nacionálního socialismu Hans Frank by i hned našel chybu. Co pak jsme s tím majetkem dělali něco jiného než s majetkem soukromým? Důsledky hitlerovských zločinů proti kultuře jsou vpravdě strašné, pravil prokurátor pohnutě. Vpravdě pohnutě. Města a vesnice zbořené hitlerovci mohou být znovu zbudovány. Je také možné postavit znovu továrny a dílny vyhozené jimi do povětří a vypálené. Ale celý svět
navždy ztratil jedinečné umělecké poklady, jež oni barbarsky zničili. Tyto předměty jsou ztraceny tak, jako jsou nenávratně pryč životy o něch milionů lidí, které byly jimi utraceny v Osvětimi, Treblince, Kerči. Za vše své zločinné teorie z temnot minulosti napsali dnešní Hunové nejčernější stránky historie svou úděsnou krutostí a vandalismem. Drze napadli budoucnost lidstva, rozdrtili svými podpatky nejlepší dědictví minulosti. Nemají se sami ani ideálů, ani víry, ničili svatokrádežně kostely a všechny památky. Ale boj mezi kulturou a zatemněností, mezi civilizací a barbarstvím byl dobojován vítěz. Československo, Polsko, Jugoslávie. Z československé zprávy předčítá prokurátor část o ničení českého kulturního života. V kapitole o české inteligenci cituje výrok K.H. Franka. Češi se hodí jen k tomu, aby byli dělníky a sedláky. A druhý výrok o tom, že si své školy otevřeme sami, když vyhraje Anglie, a když vyhraje Německo, že nám postačí pětitřídní obecná škola. Němci obsadili koleje a vědecké ústavy, zmocnili se vědecké výzbroje těchto ústavů, systematicky a metodicky drancovali vědecké knihovny, archivy akademického senátu byly také zničeny. Poté československá zpráva líčí německý postup proti českému školství, život vysokoškolských studentů a podvázání vědecké práce vůbec. Stovky středních škol byly zavřeny nebo jejich vyučování omezeno. Ke konci roku 1940 bylo 6 000 učitelů z 20 000 bez zaměstnání. V září 1942 bylo zavřeno asi 60% českých obecných škol. Zpráva mluví dále o konfiskacích knih, o vyučování na obecních školách, kde se stalo základem oslavování Německé říše a Hitlera. Počet žáků, jimiž bylo dovoleno vstoupit na střední školu, byl snížen o 60% oproti roku 1936. Mezi ostatními zločiny proti kultuře připomíná československá úřední zpráva, že v mnohých Masarykových domech se usídlilo gestapo, že mnoho soch, zejména Masarykových, a soch připomínajících legionářské činy v první světové válce bylo zničeno nebo odstraněno. Bílkův Mojžíš a Mařatkův pomník padlým legionářům byly strženy. Dekretem z roku 1942 nařídili Němci všem univerzitním knihovnám, aby vydali všechny české rané tisky a první vydání knih. Z Národního muzea bylo odneseno mnoho cenných předmětů. Moderní galerie byla zavřena. Polská inteligence byla ničena zcela bezohledně. Univerzitní učitelé zbaveni možnosti obživy. Mnoho jich dáno do koncentračních táborů a zavražděno. V jednom z dokumentů dříve soudu předložených vylíčil svědek, jak skupina univerzitních profesorů byla před svou smrtí v krakovském vězení ponižována. Jazykem a rty museli omývat schodiště a ústy museli vyzbírat i všechno smetí na dvoře a snášet je na jedno místo. Jejich 4 univerzity a 12 škol bylo postupně zavřeno. Všech 550 středních škol bylo zavřeno. Jediné školy, které směly pokračovat, byly průmyslovky a obchodní školy. Obecné školy pokračovaly, ale byly už německé, a to v jazyku i duchu. Tisk byl prakticky zastaven všechen. V říjnu 1939 byl vyhlášen zákaz vydávání polských knih. 5. listopadu vydáno nařízení, které zákazy shrnovalo. Vydávání knih, letáků, periodických tisků, kalendářů, hudebních děl je bez výjimky zakázáno až na publikace vydávané říšskými úřady.
A aby se snad nějaký Němec nespletl, dostal každý z nich instrukci, že se rozumí samo sebou, že žádný německý úředník nebude v jakémkoliv směru podporovat vývoj polského kulturního života. Jediné, co může podporovat, je snaha po zábavě, aby se odvrátila pozornost obyvatelstva od politického vývoje a zamezily se debaty, z nichž vyrůstá protiněmecké cítění. Byl proveden soupis veřejných i soukromých knihoven. Knihy odvezeny do Buch Sammelstelle, prohlédnuty odborníky. Knihy uznané za nevhodné byly buď prodány nebo spáleny. Vhodné, to jest cenné v penězích, odvezeny do Berlína nebo dány do nově zřízené státní knihovny. Nejdůležitější tři knihovny, knihovna Univerzity Varšavské, Krakovské a Polského parlamentu, zabaveny a nejcennější rukopisy a pergameny odvezeny. Archivy obsahující dokumenty ze 12. století byly spáleny. Aby však alespoň něco pro německou kulturu i ve svém konci udělali, byly spáleny v pecích cukerní rafinérie. Oltář z krakovské katedrály zabaven, drahocenné obrazy z galerii si přivlastnil Hans Frank. Měli u sebe až do 17. ledna 1945, pak si je poslal do Slezska a odtud na svůj statek do Bavorska. Vše, co souviselo s kulturní historií polskou, všechny pomníky byly zničeny a rozbořeny. Pomník Boleslava Chrabrého se snažili strhnout provazy, nepodařilo se jim to. Užili tedy acetylénu. Odřízli hlavu a rozbili ostatní. Chopinův pomník, Slovackýho, Koščuška, Mickievičke. 21 muzeí a sbírek vzalo za své. Katedrály, biskupské paláce, semináře, vyloupeny, poničeny. Do Jugoslávie přišli Němci s praxí a bohatými zkušenostmi, které se zle vymstily na kulturních pokladech jihoslovanských národů. Slovinsko bylo první na listině germanizační. Školy zavřeny, učitelé vyhnáni, slovinské knihy spáleny, jazyk zakázán. Kdo mluvil slovinsky, byl sabotér. V Bělehradě se bez vojenských důvodů vrhli nejprve na univerzity, školy, národní knihovny. Docela zničili 71 a částečně 41 vědeckých ústavů Bělehradské univerzity. Rozbořili státní akademii umění. Vážení posluchači, to bylo dnešní 31. pokračování čtení z knihy Rostislava Kocourka. A protože příští kapitola s názvem Slova a film je dlouhá a do konce dnešního vysílání by se to nedočetlo, tak si to necháme zase až na příští pokračování tohoto čtení z knihy Rostislava Kocourka. My si teď dáme do 18. hodiny pár písniček, dám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ze studia Beta se přihlásím v 19 hodin v pořadu s Martinem Kollerem. Zatím se s vámi loučím a těším se na slyšenou 19 hodin.